Medvídek Pů, březen má sílu. Je, mináčku, to je dneska ale vítr, zvolal medvídek Pů, když ucítil, jak se do něj vítr venku opře. Myslíš, že je to dobrý nápad jít ven, tygře? Oba nesli papírového draka, měli namířeno na paseku uprostřed stokorcového lesa. Neměj strach, Pů, odpověděl tygr. Dneska je na pouštění draku ideální den. K čemu jinému by byl vítr dobrý? To je pravda, řekl Pů. V tom se do něj opřel další pory větru, ještě silnější než předtím, až se Pů zapotácel. Zima byla na ústupu a jaro se zvolna blížilo. A mezi tím se tu proháněl vítr, jako by chtěl vyplnit prázdnou mezeru po zimě. Byl to největrnější den, jaký Pů pamatoval. Konečně doklopítali ve větru na paseku a tygr začal chystat draka. Pů, dáme si do toho, řekl tygr. Ty drž provázek a já vyhodím draka do tuku. Raz, dva, tři. No to tygr vyhodil draka, pory větru ho hned zachytil a vynesl vysoko nad jejich hlavy. Drak sebou smítal a poletoval ve větru ze strany na stranu. Zatím medvídek Pů svíral pevně v tlapkách navinutý provázek. Povol trochu provaz, Pů, křičel na něj tygr. Ať se ukáže, jestli vyletí ještě výš. Pů uvolnil kus provázku. A drak začal volně plachtit, jak ho vítr nesl čím dál výš. Když však vítr zesílil, drak sebou začal škubat a Pů ho musel držet pevněji. Pust ho ještě výš, Pů, volal na něj opět tygr. Pů uvolnil kus provazu a pak ještě kus, až mu zůstal v ruce jenom konec. Držel ho pevně a drak si zatím létal v oblacích, jako by jim chtěl uletět. A pak z něčeho nic trhl na paseku mohutný poryv větru. Pů stále držel konec provazu a náhle ucítil, jak se jeho nožky zvedají od země. Svíral provaz, který ho táhl strmě z hůru. Profánička, vykřikl Pů, když se uvědomil, co se stalo. A než ho drak vytáhl nebezpečně vysoko, pustil se a dopadl měkce na všechny čtyři. Za to drak ucítil svobodu a rychle stoupal do výšky. Letěl si dál, pryč od nich, tančil vesele, až se koncem ocasu zachytil nejvyšších větvích stromů, který rostl na okraji paseky. Pů viděl, že dolů budou draka dostávat jen těžko. Tak se mi zdá, že se opustil moc vysoko, řekl tygr a poplácal kamaráda soucitně po zádech. Chudinko moje.